A proti někdo? Vy proti! Dejte! Kurva, čumíte na ně! Dobře, Omare! Dobře, Permon, dobře, dobře. Dělo si říjí. Ani mi to. Ani co to dalšího. Co? Je to.
Vy si slyšel. Lajna. Dobře toky. Podvoří to nesmí nikdo. Pán Barina ze stálce, pár nás ze řepče, ale z podvoří nic nebudu. Paďo. Ty vole! Rozdej! Olina, fukněte, vole! Dobře, Chrinda! Máš to? To je balce mi. Uraj! Dobře, Peťa. Ale když se ti zase něco řekl. Sleduj! Pojď, Ado, pojď. Pro sebe. Dobře, Pavle. On mi takovou volal Láďa, co tam dostavil. Budeš tam celý večný? Jo, takhle. Já právě myslím, že bys to měl nějakou. No jasně, tak mu tady to říkáte. Pomalej to. Ana, jadu! Sotina! Ondro.
těsná. Yeah!
Dobře. Stojíte ve předu! Let's go.